Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, kde se opět seznámíme s novými písmeny. Takže se na ně podíváme. Tady, kdyby to nemělo háček, tak to dokážete přečíst jako d. Ale s háčkem to přečteme jako, tam to někdo říká, výborně, d. Kdybyste si d chtěli sestavit, tak musíte si vzít takhle hodně dílků a sestavíte tímto způsobem D. Další nové písmeno je T, které má háček. To se čte jako T. A je na T, tě už těch dílků, tolik potřeba není. A sestavení bude asi jednodušší. Posledním novým písmenem je ano, N, které má háček a my ho čteme jako a sestavení z těchto dílků záleží už jenom na vás. Takže stránka je nadepsaná d, d, n, jedna. A my se podíváme do prvního cvičení. První cvičení má zadání, které zní, přečtěte, opakuj. Takže vy budete po mně opakovat básničku k písmenům d, d, ň. Již někdo umí číst, takže ten se může přidat ke mně, ale pozor, na konci řádku vždycky počkáme na ty, kteří chtějí básničku po mně opakovat. Tak pojďme na to. Láďa stáňou. U vody, Těší se na závody. Každá loďka musí projet celou trať a dobře dojet. Tak básničku jste krásně zopakovali a já mám pro vás první úkol, ano, vy už to tušíte, že si přerušíte video a v básničce budete vyhledávat dětěň v podobě velkého nebo malého písmena. Tak prosím, přerušte video a za chvíli se vraťte. Děkuji. Tak jdeme hledat, vy mě budete pomáhat. Takže láďa, jo, tady je děl. láďa, stáňou, ne, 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 tohle je t, to žádný háček nemá, ale tady Ně, stáňou. Úvody. Těší se na závody. Sice tady je nějaké tě slyšet, ale je tady T e, s háčkem, takže to nic každá loďka, hele, loďka musí projet. Je tam ještě dál něco? Jo, říkáte, že ve čtvrtém řádku. Celou trať a dobře dojet. Tak, díky vám, jsem našel čtyři a jsou tady dvě. Děl, jedno těl a jedno ně a všechno malá. Velká tady nejsou žádná. Dobře, tak ještě jednou opakování básničky. Jste připraveni? Jdeme na to. Láďa stáňou u vody. Těší se na závody. každá loďka musí projet celou trať a dobře dojet. Opakování básničky máme za sebou, tak se podíváme sem. Aha, jenom podle obrázků. Tak pojďme na to. Nejdříve všichni společně a nahlas. Láďa stáňou u vody, těší se na závody. Každá loďka musí projet, celou trať a dobře dojet. Nyní si po druhé přerušíte video a vyzkoušíte si samostatně básničku říct podle obrázku. Vraťte se, ještě si jednou řekneme společně. Vidíte, že vám to jde. Tak ještě jednou společně. Láďa stáňou u vody, těší se na závody. Každá loďka musí projet, celou trať a dobře dojet. Výborně, umíte básničku, takže můžete věd, abyste dobře dojeli.